Ahoj, já jsem Honza Novotný z agentury FG Forest. Ahoj, já jsem Petr Ferešman z Abra Flexibí. A tento díl navazuje na předchozí, stále jsme v kanceláři Puppet Labs. A budeme vám povídat o nástroji Puppet, o tom, na co je dobrý a jak ho používat. Takže dnešní díl se těšte na nějaký technologický špeky. Tak, my jsme u druhého dílu tady z Puppet Labs a tentokrát by to mělo být zaměřený víc technologicky. Měli bychom si říct o tom, vlastně, co ten Puppet je zač, co se konkrétně vyvíjí tady v Čechách, v jakých technologiích a něco o tom. Takže kluci, představte se. Tak jo, já jsem Michal, dělám v Clojure a dělám na vrstvě, který říkáme middleware. Já jsem Michal a dělám v Ember.js v JavaScriptu. Tak možná teda hned z kraje, jestli byste nám kluci neřekli, co ten Puppet vlastně je a nějaký porovnání s konkurencí, třeba co máte na trhu? Je to pro nás trochu těžký dělat tyhle ty porovnání, ale můžeme vám teda říct, co ten Puppet je. My tomu chceme říkat, nebo rádi tomu říkáme, nástroj na udržování konfigurace. V podstatě začneme tím, že si napíšeme popis toho, jak bychom chtěli, aby nějaký počítač vypadal, co by tam mělo být nainstalovaný, jak by to mělo být skonfigurovaný, jak by to mělo běžet, kdyby se to mělo pouštět a takovýhle věci. Dobře si to představí člověk, když si vezme Linuxový server, který má RPMka, na RPMka založený, tak co by mělo být nainstalovaný je prostě nějaký seznam RPMek. Jak by to mělo být skonfigurovaný je, jaký hodnoty by měly být v confilech někde v etc directory a co by mělo běžet, jaký služby by měly být nastartovaný. A to se dá, tenhle ten model se dá aplikovat na Debian velmi dobře, na Windowsích je to trošku jiný, ale taky se to tam trošku dá takhle, řekněme, modelovat. To tak řek. Já možná doplním, ve Flexibí Puppet používáme a pro mě jakoby ta největší změna v Puppetu byla, že dřív jsem dával příkaz nainstaluj balíček. Když to teď vlastně říkám deklarativně, chci, aby na tom systému byl nainstalovaný balíček, aby v tomto konfiguračním souboru byl tento příkaz. Jo. Je to jakoby změna toho myšlení, že neříkám, přidej tam ten příkaz, ale deklaruji, že tam je. A ono vlastně potom se ta konfigurace pustí, takže my tím spravujeme jako desítky virtuálních serverů. Je to jako hodně změna a už si dneska nedokážu představit, jak bych to dělal jakoby bez Puppetu. No. Ono hlavně taky velký posun v té administraci serverů je potom v tom, že když se dělá nějaký projekt, že na všech strojích upgradeujeme Postgres, no a potom to nějak jako zadokumentujeme, teda jakou verzi jsme tam dali a proč, no tak člověk zapomene nebo prostě se na to vyflákne, že jo. Tady to neexistuje v podstatě, protože ten papetí katalog jako takovej, teda ten kód, který člověk si napíše, tak je vlastně sám sobě dokumentací. Jo, my to komitujeme do verzovacího systému, takže přesně. Tam přesně víme, co kde, v jakém systému se změnilo. A není to tak, že někde nějaký technik se zháčknul, tam něco provedl a já vlastně nevím, co tam udělal, protože on to provede přes ten Puppet a mám to zdokumentované, co provede. Puppet je psaný v Ruby a... To jádro je psaný v Ruby a dneska furt to ještě na Ruby běhá, i když v našem komerčním produktu je tato ta vrstva postavená ještě na vrstvě Java, takže to Ruby, který tam stejně musí být, už není čistý Ruby, není to MRI, nebo jak se říká tomu klasickému Ruby, ale je to JRuby a to běží na Java Virtual Machine. Mm-hmm. A ty kuchařky, nebo teď já nevím, jestli náhodou nepoužívám terminologii ČEFu, protože u nás zase používáme ČEF. To je terminologie ČEFu, tady tomu říkáme moduly a manifesty. Manifesty teda asi ty nejbližší. Jo, tak na to ty se píšou v DSLku nějakým jakoby nad tím Ruby. No, jo a ne. To, co člověk chce, aby na těch serverech ve finále bylo, to DSL, o kterém jsi mluvil, tak to je vlastní jazyk, který trošku je podobný JSONu. Někdo tvrdí, že je zase podobný konfiguraci, a teď si nespomenu, monitorovací systém. Na GIOS. Konfiguračním souborům na GIOSu, to byla asi inspirace, pokud víme. Ale pokud bys si chtěl něco speciálnějšího, spravovat něco, co Puppet neumí sám od sebe, tak se dají psát takzvaný pluginy a ty se teda píšou v Ruby. Jo. Na mě na Puppetu přijde hrozně vtipná jedna věc. My teda nepoužíváme nějaký ten Puppet server na těch jednotlivých stanicích, protože máme virtuály, které mají třeba, nevím, gigabyte.
On se žere 100 mega, že jo? Takže když ho máme 40x, tak je to jako na jednom 4 GB jenom ten papet, takže my to děláme tak, že ho pouštíme každý 30 minut. A je dobrý, když člověk udělá chybu v té konfiguraci, všechno lehne, tak do 30 minut všechno lehne. Že jo? A není to teda okamžitý, že by to člověk probe, takže si toho jako nevšimne a všimne si to, až začne skákat monitoring, jako hele, tady se něco rozbilo, a pak teda začneme jako kmitat. No. To je jako výhoda tohohle. Předtím jsem se zháčkal na 30 serverů, teď můžu udělat jednu změnu a tím postarat všechno. To je pravda, ale to teda znamená, že to málo testujete. No. Tak jako je pravda, že nemáme úplně oddělení jako testovací prostředí od produkčního. Jo. A právě v tom je taky výhoda toho Puppetu, že jo? Že máš jako vytvořit si novou mašinu s přesně stejnou konfigurací, jako máš tady tu produkci, tak je strašně levný v tu chvíli. To je ono. My místo, aby jsme spravili ten virtuální server, že se něco zkazilo, tak ho radši přeinstalujeme, protože je to méně práce. No to rozhodně, no. Jak se vidíte třeba vedle Dockeru, protože ten jako je zhruba podobná jako doména a tam právě, co jsem třeba tak jako pročítal články, tak tam jako jednu z velkých výhod Dockeru vidějí to, že je to jakoby velmi rychlý. Třeba to ladění těchto z těch jakoby toho, jak se to má nainstalovat, je jakoby velice rychlý, když to u toho Puppetu přece jenom, nebo i u toho Chefu, než ta virtuální mašina, vlastně, než ten projedeš vlastně celý ten instalační předpis, tak to přece jenom je relativně dlouho. Takže jako lidi pak mají tendenci nedělat to vždycky od nuly, ale pokračovat tam, kde se jim to jako zkazilo, jenomže tam to už nemusí být jako vždycky přesně stejný, že jo? Když to opravíš už jako z toho chybového, správně by měl člověk vždycky jet od té nuly. No. Já musím říct, že třeba u nás některý ty Puppet konfigurace se musí pustit dvakrát, aby uspěli správně, protože občas se stane, že to jakoby že tam ty závislosti nejsou úplně dokonale vyladěný. Jako no. Tak, tak, jak to vidíte vy teda ze svýho pohledu? Já teda za sebe nemůžu až tolik komentovat, protože neznám Docker až za stolik. Takže jestli Michal k tomu něco má. Já jsem chtěl jenom komentovat samozřejmě to, co vy tam máte u vás, tak to není chyba Puppetu, ale toho, jak jste si to napsali, že jo? To, jako sorry. Samozřejmě to chyba Puppetu. Tak je tam jedna, my jsme chybu udělat nemohli. Je tam jedna oblast, která, o který víme, která je trošku problematická, to je, když dojde na synchronizaci mezi věcma na různých strojích. Jo? Pokud je jde o instalaci něčeho složitějšího, co má třeba databázový backend a web frontend, tak je samozřejmě, že nejdřív musí běžet ta databáze a potom teprve je možný přístupnit ten webový frontend, aby to celý mohlo fungovat. A na tohle teda Puppet ještě v současnosti nemá, ale něco už se v té oblasti vymýšlí. No. Mě by ještě zajímala jedna věc, jak se v Puppetu řeší, řekněme, konfigurace více serverů. Typicky mám load balancer, který se potřebuje připojit k aplikačním serverům. Jakým způsobem jako můžu si v Puppetu vypsat seznam serverů, který jsou určitýho typu? Jak se to řeší? No tohle to jsou, je věc, který se říká exported resources, vyexportovaný resources. To je v podstatě každý resource. To je takový ten nejmenší kousek toho DSLka. To my říkáme resource zdroj. Může to být soubor nebo ten softwarový balík, tyhle ty věci. Tak může být takzvaně vyexportovaný. To znamená, že když se ten manifest, který tenhle ten resource obsahuje, aplikuje na nějaký server, tak potom pošle zprávu někam do centra. Musí to teda být v té konfiguraci master server nebo master agent, jak my říkáme. A ostatní agenti mají možnost se na tuhle tu konfiguraci zeptat. Takže pak napíšeš někde jiný resource, který ale jako vstup má výstup tam těch ostatních. Takže někde máš konfiguraci, tady jsem nakonfiguroval databázi, řeknu, a jinde máš na Geos konfiguraci monitoruj všechny databáze. A ono se ti tam přes ten mechanismus toho exportovaného resursu dostane teda informace o tom, že tady teda opravdu ta databáze běží. Jo? Takže tímhle způsobem se to dá dokázat. Exportovaný zdroje, export resources v angličtině. Což já musím říct jako ze svojí osobní zkušenosti, kdy dělám i správu serverů, tohle se výborně hodí právě pro ten Nagios, protože ve chvíli, kdy se objeví nový server, který má být třeba předpoklad, že nebude žít dlouho, tak já se o něj vůbec nestarám. Nagios ho automaticky zařadí do monitoringu a ve chvíli, kdy chcípne, tak nějakou chvíli to tam visí, než jakoby vytiká z těch katalogů a zmizí a Puppet ho zase škrtne z těch konfigurací. Máte nějaké jakoby taktiky nebo doporučení, jak testovat tyhle jako kuchařky? Jako co, jak postupovat, když to teda dělají? No, mít testovací prostředí, jo. Ideálně se stejnýma druhama strojů, že jo, když řeknu, je tam ta databáze a vrstva webová vrstva, tak aspoň od každý tý vrstvy mít nějakého zástupce, aby každá ta větev toho katalogu někde jako se materializovala, aby se to
Výrazně, na to se teda výborně hodí nějaký virtuální servery. Prostě si nastartovat virtuální prostředí, kde teda budou ty virtuální mašiny, které reprezentují ty jednotlivé role v té komplexní konfiguraci a vyzkoušet to tam. No. A jakým způsobem je tam, nebo jak je možný přistoupit k tomu, když mám prostě těch serverů hodně, chci tam prostě třeba povýšit verzi MySQLky, nebo já nevím, něčeho, povýšit verzi, a třeba jako na mém testovacím prostředí to prošlo dobře, ale je nějaký riziko, že by to někde přece jenom mohl být nějaký problém, tak abych si nezpůsobil nějaký masivní výpadek, že? Protože on pak ten papet bude jako rychlej, takže jako tu chybu mě může jako dost rychle rozšířit po celém ekosystému. Jsou tam nějaké jako strategie, jak třeba... Stagingu té konfigurace. No tak staging, no, to navazuje na to, co jsem říkal, ne testovací prostředí, pak je nějaký staging prostředí, pak je to produkční. A druhá věc je, že se to dá zařídit tak, že se ta změna nemusí aplikovat na všechny nody najednou. Jo, dá se říct. To je rozhodně v té naší enterprise variantě, kterou prodáváme. Tam se dá aplikovat konfigurace jenom na část těch nodů. Prostě jo. Si vybereš nody a řekneš, a na ty to pustíš. Nebo je to teda na všechno. A jako věc, která by ti taky mohla v tomhle tom pomoct, je to, že ty můžeš vlastně toho agenta pustit v novou režimu. Že můžeš říct, řekni mi teda, co by se stalo, kdybych teď ten nový katalog aplikoval. A on projede jakoby simulaci, což samozřejmě ti nevyřeší to, že z nějakého důvodu ti selhala instalace nějakého debianího balíčku, protože něco. Ale prostě on zjistí, že najednou tam nemá nějakou závislost, kterou v rámci toho DSLka ty si deklaroval a nesplnil si s tím vlastně a v tu chvíli ti to zařve a takhle si to můžeš taky odzkoušet. Jasně. Mě by teda ještě možná se vrátit zpátky. My používáme Puppet, máme nějaký teda Puppet Master server jeden. Jakým způsobem mi třeba tam přijde to, že to je takový docela hodně jako single point of failure, protože my tam máme nějaký certifikáty, který samozřejmě, když my používáme ten Puppet, tak jako je certifikační autoritu, takže on nám generuje certifikáty pro ty jednotlivý server, nebo podepisuje. My potom používáme třeba pro jako vnitřní autorizaci, aby se jako důvěřovali, typicky VPN nebo takovéhle něco. Jak řešit tuhletu situaci, aby to nebyl single point of failure, komitovat to diverzovacího systému, nebo jak to řeší se? No, dá se to nakonfigurovat tak, v tom Puppet Enterprise zase se snažíme, aby tohle bylo uživatelsky příjemnější, těch masterů mít víc, ale furt ta certifikační autorita je jakoby jedna, že jo? Ta se nedá úplně dobře distribuovat. Na druhou stranu ona není tak úplně akutní, že jo? V momentě, kdy nepřidáváš nový nody, tak nepotřebuješ vydávat nový certifikáty, takže ta certifikační autorita může stát trochu stranou a není tak úplně kritická. Zatímco ty mastery, ty teda s tou potřeba, pokud chceš katalog, tak budeš potřebovat master a je teda lepší jich mít víc, dá se to nakonfigurovat. No. Těch serverů, jako, že třeba typicky, když je denní load balancing, nebo denní autoscaling, že je potřeba víc výkonu, tak my vlastně konfigurujeme nový servery, potom je zase zabijíme. Jako. Tak tam samozřejmě už ta certifikační autorita třeba je, ale pokud to zrovna nespadne v době, kdy potřebujete navýšit počet tónů, tak by to nemělo být úplně kritický. No, přece. Já se toho docela bojím, jako, že to na tom. Já jsem ještě jako zkoušel i konfiguraci, kdy ten Puppet Master vůbec nemá, že to v podstatě jenom na ty jednotlivé stanice šířím Gitem. Je to jako dobrý řešení, špatný? No, přijdeš minimálně o ty export resources, no, takže nemůžeš dělat tyhle ty věci navíc. My teda v tom Enterprise, v té Enterprise nabídce si hodně hrajeme s reportingem, což kdykoliv Puppet běží, tak generuje velké množství dat o tom, co všechno provést a co všechno neprovést, protože to bylo v tom stavu, ve kterém už to být mělo, a to pošle na toho mástra, který to uloží do databáze a teď se s tím dá sledovat Bůh ví co. Opravdu máš pak přehled o té infrastruktuře, můžeš se ptát na cokoliv a můžeš z toho vyvodit i nějaký závěry. Takže přijdeš o tuhle analytickou část, když to tak řeknu. Můžeme na to. Teď oni nevím, jak se jmenuje. Munin, nebo je to takový, jak by na to. Teda, to se neřeší ten katalog, ale řeší to. To my se pak vždycky, že na GIOSu dívíme, co nám vypadlo. A my jsme provedli změnu. Toho no. Ale možná ještě to úplně nezaznělo. Co si mám vybrat? Puppet, ČEF, jaký jsou výhody jednotlivých těch řešení? No, tak samozřejmě Puppet, že jo. A proč? Tak záleží, jaký jsi inklinace, taky jo. My hlavně vůči tomu ČEFu se vymezujeme tím, že my máme to vlastní DSLko. Což je jazyk, který je relativně jednoduchý, to nemusíš být jako nějaký hardcore programátor, aby se v něm vyznal a pochopil ten model a byl schopný tím něco ovládat. Zatímco ČEF, ten je
podstatě hodně blízký Ruby a i ty kuchařky nějaký, to je v podstatě programování v Ruby, takže tam bez znalosti Ruby je to daleko těžší. Tady, když dojde na nějaký to psaní těch pluginů, tak znalost Ruby je taky výhodou, ale pro základní použití není vůbec nutný. Takže tady bych asi viděl ten rozdíl. Já si myslím, že taky velká jako výhoda Puppetu je teď momentálně Forge, kde vlastně, když si představíš, že instaluješ balík, řeknu Postgresu na Debianu, na CentOSech a tak dále, tak ať už ten balík se jmenuje jinak, ať už jakoby konfigurace leží jinde a takhle, tak to není věc, kterou by řešil Puppet jako takovej. Ale řeší to ta vrstva nad tím, řekněme, těch modulů, které jsou napsané tak, aby opravdu jakoby na tom operačním systému to bylo až do téhlecí úrovně nezávislý. Takže někdo si dává tu práci, jakože sleduje ty změny, že z nějakého důvodu v nějaké verzi Debianu přejmenujou prostě nějaký balík, tak to tam prostě šoupne tuhle změnu. A teď, když použiješ ten modul, tak vlastně tohle to nemusíš řešit, což je skvělý. Já jsem teď objevil modul pro WordPress. To instaluje sám WordPress instalace, když se jenom nakonfiguruji, že chci novou a on to zaleží, to mi přijde docela dobrý. Akorát teď mám problém, že jsem si nastavil, že mi to automaticky generuje tu WordPress instalaci, ale když si změním téma, tak už mi to nefunguje, protože bych to musel celý stejně verzovat. Takže jsem zavedl pravidlo, že nic neměním a jenom výchozí konfigurace. A třeba porovnání s Ansiblem, o tom taky moc nevím, ten asi ani není Ruby, ne? Tak. To jenom znám jako pojem, tak pak nemůžu sloužit. Dobrá, no a potom teda vím, že vy vyvíjíte vlastně frontendovou nějakou část, tady padl... Frontend, tady je Michal jeden, já jsem v vrstu pod tím middleware, s kterým ten frontend mluví. Mm-hmm. Tak možná pověz, čemu je dobrá frontendní vrstva. No, je to dobrý k tomu, když člověk se nechce vyloženě jako hrabat v těch střevech, ale chceš na to mít nějaký jako hezký klikátko, kde se jako koukneš na ten graf, jako kolik ti popadalo teda těch serverů, kolik jich ještě jako nějakým způsobem zkomírá nebo běží. A když chceš nějakým způsobem na té vyšší úrovni provádět nějakou konfiguraci, my tomu říkáme klasifikace, že přiřadíš ty nody jakýmukoliv serveru, switchi, čemukoliv říkáme nod, a přiřadíš to do toho, že chceš, aby na tomhle tom teda běžel Apache a ono tam se potom něco s tím stane. No a ty jsi říkal, že to vyvíjíte v Embru. Ember.js. A proč jste vybrali zrovna Ember.js a jaký máte zkušenosti s tím? Já jsem zase taky slyšel z kasky třeba v Goodetě, že s tím poměrně jako dost válčej. Jaký jsou vaše zkušenosti? Vlastně před dvěma rokama, rokem a půl, když začínal velký přepis toho Puppet Enterprise, tak se začalo s tím, že se řeklo, no tak jako přepíšem to do nějaký tý one page appky, to je teďkon in, tak jako co, jaký jsou možnosti, že jo, React, Ember a tak dále. Udělalo se to, že se postavila nějaká demo aplikace a řeklo se tak teda, kdybychom to dělali v Reactu, tak to bude vypadat takhle, v Ember.js takhle. A nakonec z toho vypadl ten Ember.js. Překvapivě, já už jsem přišel do toho hotovýho, takže jako já do tohohle z toho rozhodnutí nevidím. Je to, musím říct, teda za mě střelba, protože je to hodně bleeding edge technologie a na druhou stranu jako za ty dva roky, co jsem tady, tak jsem pochopil, jako, že Puppet Labs se toho nebojí, že jako, když je něco výzva, tak to bude sranda, pojďme do toho. Takže právě jakoby, to, že s tím někdo bojuje, ano, chápu, my s tím taky jako velmi často bojujeme na různých úrovních, různých frontách, ale zase na druhou stranu tato technologie nám přinesla něco, co s tím konvenčním programováním těch klasických, ať už a la Railsovských, Django aplikací a takhle, tak jako bychom nedokázali vůbec zdaleka dosáhnout. Mm-hmm. A ta komunikace se serverem, tam je klasicky nějaký REST APIčko vystavený a vlastně frontend volá služby. A v tom je to krásný, že vlastně kluci, co dělají middleware, tak jako vůbec nevidějí do té naší části, že ta jejich aplikace jenom prostě ví, že takhle vypadá HTTP dotaz a takhle má vypadat HTTP odpověď na to. A ten ksicht my si řešíme sami. A
ten design děláte jako odděleně, nebo jak, jak se designuje třeba to REST APIčko, jako resourcově, nebo některý no. Říkají, že je lepší spíš jakoby podřídit to API tomu, jak s tím vlastně pracuje ten, ten frontend, aby tam nebylo příliš velký množství dotazů. Tohle jsme si řekli, no, že to, protože u nás, už jsem to nakous, říkáme tomu middleware, takže to není ta nejspodnější vrstva, ani to nemluví přímo z databází, to mluví s dalšíma službama. A když už jsme teda dělali další vrstvu, tak jsme řekli, tak ta vrstva se prostě podřídí tomu frontendu a vychází to teda vyloženě z potřeb Ember Data v současnosti a do budoucna si JSON API. No. Mm-hmm. Takže tomu se podřizujeme v tom middlewareu a děláme to maximálně jednoduchý pro ten frontend. Jasně. A ten middleware, to je jakoby nějaká jedna větší monolitická apka nebo microservisově navržený? Nebo... Je to modulární, ale ve finále se to přeloží teda do jednoho jaru, takže by se, jako výsledek je v podstatě monolitický. No. Jo. Ještě, ty jsi ještě před chvilkou říkal, že ten Ember přines věci, které by možný nebyly klasickým způsobem, jako se Rails. Co třeba to přineslo jako vám? Konkrétní výhody? No, takovou tu jako rich internet application experience, že opravdu máš tu aplikaci, v ní si naklikáš asi tak trilion změn a pak si řekneš, tak teda dobrý, tak teda dáme apply, což opravdu v jedné části toho péčka takovýmhle způsobem funguje a ono se to nějakým způsobem tam rozstřílí a ty vidíš v reálném čase vlastně, co se změní kde a můžeš si to proklikávat a dokud to nekomitneš, tak se to nepošle na server, což je jako hrozně těžká problematika, jo, jakoby propejkat nějakým hlavoručně psaným JavaScriptem tohleto v klasické aplikace. Například tohle. Yeah. A ty jsi ještě potom říkal Ember data, JSON API, co je JSON API? Takhle. To asi nechám na Michalovi. Ember data jako takový je ta vrstva, která řeší v Emberu komunikaci se serverem. A rozhodli jsme se před nějakou dobou, že ještě, aby jsme to jako standardizovali, že teda máš nějaký koncept, kterýmu se říká restový API, že teda budeš mít HTTP dotazy a do nich budeš dávat jenom ty data a že to bude krásný a bude si to takhle spolu povídat, tak JSON API je ještě o level výš a to JSON API ti i říká, jaký je vlastně ten payload těch dotazů a jakým způsobem strukturuješ ty data v těch payloadech. A vlastně i dokonce ti to říká, jakým způsobem fungují potom ty vazby mezi těma jednotlivýma dotazama. Že odpověď v tom jednom dotazu obsahuje například odkaz na další stránku nějakým standardizovaným způsobem. Takže ty, aniž bys jako nějak musel to zkoumat, tak máš jakoby out of box tu dokumentaci toho, že ano, takhle jsem se dostal k téhle stránce, k tomuhle postu, teda k tomuhle uživateli řekněme a jak si zobrazím jeho posty a ty tam uvidíš v tom payloadu přímo to URL, jak si zobrazíš jeho posty, takže nepotřebuješ k tomu nějakou extra dokumentaci a je to standard, který přináší spoustu věcí a právě díky tomu, že je to standard, tak můžeš už na něčem stavět. JSON API je standard. Jo. Mně skoro přijde jako protimluv standard JSON. To definuje kdo? To je... Já netuším, jestli je to nějaká hurá akce, nebo jestli to zastřešuje někdo jako V3C, opravdu teď bych si to vymýšlel. Já jsem si podívat se, že jsi na tím, protože to jsem ještě neslyšel. Že tam třeba GraphQL, takovýhle jako věci, ale No, tak stejně jako máš SQLko a takhle, tak jako někdo naznal v jednu chvíli, že je potřeba to standardizovat. Protože ono upřímně řečeno, jakoby jsme si procházeli těma fázema, vymýšleli jsme to, že jo, tak vymýšlíš furt nějaký jako lepší a lepší způsoby, jak zabalíš ten payload do té odpovědi. A pak zjistíš, že jako každý ten payload je vlastně vymyšlený jinak a že vlastně jako mezi sebou to není úplně kompatibilní. Jo, a vlastně díky tomu, že přijmeš nějaký standard, tak jako jasně jsi takhle omezený, že to teda takhle budeš dělat, ale máš jistotu, že ten kolega vedle to bude dělat stejným způsobem, což je skvělé. Že to je něco jako VSDL, to JSON API. Může být, neznám VSDL. Jo, to je jakoby definiční jazyk pro webové služby, to znamená v podstatě jakoby vyčíčet XML schéma, kde jsi v podstatě popisoval, jak vypadá to volání té služby. Právě, že většinou v REST API, v JSONu se to moc nepoužívalo, protože to takový jako víc lightweight. Tady asi dopředu nemáš popis
toho, jak dopadne ta struktura, kterou nakonec dostaneš z toho serveru, ale máš tam řečeno ne konkrétní položky, ale víš, jakým směrem určitě nepůjde. Jo. Tam máš jako obecnou strukturu toho, jak ta odpověď má vypadat, co se tam v ní může objevit, ale co už ne. Ale že by si měl konkrétní schéma, to teda takhle daleko to nejde. No, další výhoda tohohle z toho je, že vlastně to Ember Data rozumí a komunikuje. A rozumí tomu JSON API. A všechny ty věci, které se eventuálně do toho JSON API přidají, tak my tam budeme mít automaticky zadarmo. Takže dám příklad, kdyby JSON API v dnešní chvíli neobsahovalo stránkování a v budoucnu se tam přidalo, tak jako my to dostaneme out of box a nemusíme se o to starat. Řešíte nějak i třeba agregace těch dotazů na restový API, jakože když se vyrendruje stránka, tam je několik prostě boxů, který každý třeba dotahuje jako jiný data, tak vlastně těch callů může být víc, tak jsou to jako separátní cally. Dneska jsou to separátní cally, no. Což já bych chtěl ještě zmínit, to je vlastně výhoda toho JSON API, protože ono ti nedefinuje, jak říkal Michal, jaký payload ty tam vlastně dáš, jo? Ty si definuješ, vlastně vrátil jsem ti tady ty data a ještě v tom jako řekneš, a jsou to tyhle data. Což má tu výhodu, že ty se zeptáš na něco a ten server ti může říct, jo, tak tady máš to, co ty chceš, a mimochodem posílám ti ještě tohle a ulož si to. Mm-hmm. Jo? A díky tomu, jak Ember funguje, že vlastně tam máš nějakou vrstvu, která jako chytře zjišťuje, jestli vlastně se má vůbec vytriggerovat ten dotaz, jestli mám data, jestli jsou dostatečně aktuální a tak dále, tak může přijmout tyhle ty data, uložit si je a potom už se neptat. Jo. A tam řeší Ember nějak jakoby offline first, nebo jako, že by když vypadne ten server, že by dokázal třeba vám pomoct s tím, aby ta apka žila chvíli z lokální cache? No tak on, dokud ty data v té cache má, tak si ani na ten server nešahá, jo? Takže, ale jakmile mu něco chybí, tak už se bez toho neobejde, no. Tak začne řvát. A uložení teda, umí jako cache třeba toho, co ukládá ty změny, nebo? To jenom online, jako neuložil jsem smůlu a ztratil jsem data. Tu lokální persistenci nemáme nějakým způsobem řešenou, nebyla tady zatím potřeba. U těch serverů to člověk většinou dělá na počítači, tam nepotřebuje kvalitní. Bo tam má tu kvalitní linku, nepotřebuje to řešit nějak stranu. Ještě mě možná zajímala jedna věc, a to je třeba na tom jakoby middlewareu. Řeší to tam nějakým způsobem škálování? Škálování na tom middlewareu úplně ne, spíš na těch službách, který používá ten middleware. Tam zrovna teďko se o tom bavíme a děláme v této oblasti. V podstatě je to, že máme single master databázy a nějaký kopie, ze kterých teda dokážeme číst, aby jsme podpořili ten výkon, když potřebujeme toho víc číst. No. Takže rozdělujete jako dotazy na read only, write? No, tuhle součást, co děláme my, tak to je v podstatě jenom read-only s výjimkou nějakých uživatelských nastavení nebo nějakých takových drobností. To je taková ta analytická část, kde se toho moc nezapisuje, nebo téměř nic. A když provádíte změny, tak děláte jako takový to, ta hodnota je 17, anebo děláte volání typu zvyšují o 1? Já myslím, jestli víš, jakoby z hlediska toho škálování, kdy se vlastně jakoby, v podstatě tam posílají jako change sety, a ne deklarace hodnot. Jo. Je to taková jako změna myšlení, používáte tohle to někde? No jo, je tam jedna ta část, ta klasifikace, ale jakým způsobem, že to dělá tým z Portlandu, tak nevím opravdu řečeno, jak je to konkrétně udělané. Tohle z toho, ale tam teda zapisujeme. No. To se týká toho právě, který server nebo který ten node bude dělat ten web server, a který bude dělat tu databázi, tak to všechno se v tom Puppet Enterprise kliká, nebo může se to klikat, nemusí samozřejmě, přes to webový rozhraní, kde jsou teda k dispozici nějaký ty Puppet moduly, který se člení na Puppet klasy, který už potom přiřazuje ještě jednotlivým nodům, tak tam potřebujeme zapisovat. Je to teda jiná databáze, která není tak vytížená, aby jsme ji potřebovali škálovat. Tak tam... Máte klasický relační databáze? Máme Postgres. Postgres. Ten je nejlepší. No a ještě jsem se chtěl zeptat, ten Clojure, proč jste si vybrali zrovna ten? Zajímavá otázka. Funkční jazyk, je to založený na JVMku. Jedna z motivací byla, proč odejít od Ruby, že jsme narazili na problémy s něčím, čemu se v Javě říká class loading. Když jedním class loadem nahrajou klásu, která se jmenuje ABC, a druhým class loaderem nahrajou klásu, která se jmenuje ABC, tak to nejsou ty samé klásy v Javě.
ale v Ruby si to krásně jakoby šlape po prstech. Jo. A my jsme, protože jak jsem mluvil o tom, že podporujeme nějaký ty pluginy do těch modulů, tak když si dva nazvali plugin stejným jménem, tak šli prostě do sebe a to byl problém. Možná, když si napsali třídu v pluginu stejným jménem, tak to smíchalo. No, přesně tak. Takže tohle to byla motivace pro to odejít z čistého Ruby, že tam se tohle to nedá řešit. Mm-hmm. Tak proto se muselo jít do JRuby. A ten Clojure, nebyl jsem u toho rozhodnutí, ale můj dojem z toho je takovej, že on je hodně flexibilní. Minimálně tak jako Ruby, jo. To, co si člověk, tak teď mluvím třeba o tom metaprogramování, to je hodně populární koncept Ruby, kdy si tam člověk prostě vymyslí skoro vlastní syntaxi a furt je to Ruby, ale je to takový, že kdo nezná, nebo kdo zná jenom základní Ruby, tak vůbec neví, o čem je řeč. Tak tohle je možná pro ten Clojure, o tom Clojure se dá říct taky, že je to hodně jakoby flexibilní v tom, co všechno tam může člověk psát. A ty původně z jakého jazyka pocházíš, nebo jak pro tebe byla ten přechod na Clojure složitý? No, původně z Javy, asi nejvíc z Javy, ještě předtím jazyk, který jsem měl 4G, ale ten byl hodně svázený s Informixem a s Informixovýma databázema, pak Java a pak Ruby, takže cesta zpátky ke Clojure pro mě byla docela jakoby otevřená, protože jsem znal to podhoubí, JVMko jsem znal velmi dobře. A v Clojure, pokud tam něco není, tak je velmi jednoduchý furt volat Javu. Mm-hmm. Takže není to, aspoň to prostředí mi bylo blízký, takže to pro mě nebylo tak těžký. A funkcionální programování, to jsem měl že někdy na škole, to jsou takové ty lispy. Že jo? No, je tam spousta závodek. No. ale to uvažování nad tím je úplně jiný. Že jo? Tam je, prostě no, se musí je. Si člověk prohodit to přemýšlení. Je, ale to začíná být moderní. Je to, tohle je trošku výzva, ale zase na druhou stranu to je, jako bych řekl, dobrý na tom Puppet Lab, že tam se těch výzev nebojíme. Mě ještě zajímalo k tomu JVM-ku. Vy používáte jako JVM-ko i pro běh, pro konfiguraci těch serverů jednotlivých, anebo jenom na těch infrastrukturách, že když mám prostě 100 serverů a mám nějakých několik těch řídících serverů, používáte to i na těch 100 serverech? Ty agenti, ty, který vykonávají ty věci, tak ty dneska jsou furt v Ruby. Že já si nedokážu představit, že to JVM-ko je docela žravý a hlavně ono jako nevrací paměť, že? Prostě co memory management Javy schvátí, už nikdy operačním systému nevrátí. A takže to jako, jakmile to prostě sežere 100 mega, tak mi to nevrátí 100 mega. Jako. Což samozřejmě třeba u těch virtualizovaných serverů, kde opravdu třeba používám, že má giga RAM, 2 GB RAM. Ne, jako, když ten server samozřejmě má asi jako stovky gigabajtů RAM, což já úplně nevím, kolik má. Tak to už to docela zná, když to potom běží 100x, nebo 500x. No ne, tak jak říkám, to je furt v Ruby. Jestli jsou nějaký plány, tak kusy toho se přepisou do nativního kódu C++, speciálně teda Factor, což je další komponenta toho, která zjišťuje, co na tom stroji je, nebo dává nějaký informace o tom, co tam běží. Podle toho se potom i ten Puppet kód rozhoduje, co na ten server jakoby aplikuje. Tak to je dneska v C++ napsaný hlavně proto, aby to mohlo běžet v embedded prostředích, protože Puppet běží třeba i na switchích, jo, na vyloženě síťových zařízeních. A tam to jako výrobci switchů už instalují to rovnou Puppet. Jo, je to tak. A kde třeba? No, myslím, že Netgear. Takže si koupil switch s Puppetem. Jo, je na něm Puppet a dá se s tím normálně fungovat. To by se mi líbilo doma. Tam bych si udělal Puppetí konfiguraci. Takže ten footprint toho agenta je teda malej, jo? No, je malej. Netvrdím, že teda celý agent je úplně bez Ruby, ale myslím si, že taková je jakoby vize. Ten faktor je to, ale ten jinak ten Puppet agent, nebo Puppet demo, nebo jak se to jmenuje. Agent, ten je to říkáme. Puppet agent je v Ruby. A my ho právě, docela pak si dokázal si hrát třeba 100-150 mega. Když tam běžel několik dní, tak si nažral. A proto my to pouštíme kronem každý půl hodiny. To mě možná jako připomíná, když jsi mluvil o těch switchích, to možná jako spěje k tomu, jak se říká Internet of Things, že v podstatě IP adresu bude mít jako kde co, ale tím pádem vzniká ten problém, že pak budeš mít jako miliony jako věcí, které jsou sice chytrý, ale zároveň jako většina zastaralých, protože každý se vykašle na ty aktualizace, což možná jako ten Puppet potom dostává jako úplně jako novej impuls v tomhle tom směru, jako že bys tímhle byl
schopný jako masivně aktualizovat a udržovat prostě relativně malé jednotky jako přístrojů. Jo? Masivně aktualizovat doma všechny vypínače. No, no, jako když by se ti nahekovali do vypínače, to může nadělat pěknou paseku. Mně se třeba doma stalo, že jsem takhle jednou přišel domů a zjistil jsem, že jsem zapomněl klíče. Ne? Já mám tu inteligentní elektroinstalaci, tak jsem si říkal, nevadí, otevřu si garážový vrata, tak jsem mi dal mobil. A ono se to zaseklo, ten server nefungoval. Tak jsem si říkal, dobrý, to nevadí, restartnu dům, tak jsem přišel zvenku, tam je velký hlavní jistič, vyhodil, nahodil a nic. Protože prostě já jsem si nastavil vůbec dynamickou IP adresu na tom řídícím serveru. A on naběh dřív, než DHCP server, takže by to prostě nefungovalo. Takže já už jsem si říkal, no tyjo, já budu snad rozmít okno, jako. A to jako fakt jako průšvih, no, děti jsem musel odvíst už jako někam, že někde byli spát. To protože klíče jsme se samozřejmě jako u rodičů vyzvedli. A už tam jako chodím okolo toho baráku už s tou cihlou. A my tam máme takové dveře ve vzduchu, ještě které jako nejsou nepoužívané, protože tam bude taková rampa. Chyt jsem za tu kliku. Ono bylo odemčeno, normálně. 3 nebo půl roku jsme bydleli v domě, který nebyl nikdy zamčený. Ale po naučení z toho plyne, že vyměnit SD kartu, aby se HTTP server nezasekával, číslo 2 nastavit pevnou IP adresu a číslo 3 nechat několik klíčů sousedů. Já teď jako píšu článek na tohle téma, ta inteligentní elektroinstalace na blog, tak co mi dal první díl, tak bude další. Takže nechal si inspiraci pro případný zloděje, jako. No ne, ty dveře už jsou zamčený tentokrát teda, jako. Mm-hmm. Ale fakt jsem neměl úplně rád. Tak jo, no. Myslím si, že máme už tu půl hodinku za sebou, kterou jsme plánovali. Myslíte, že ještě něco, co byste rádi chtěli sdělit světu, jestli třeba nepřijímáte, nebo něco podobného? No, tak určitě jednou zase přijímat budeme, teď teda bohužel ne, asi až na konci příštího roku, no, tak vypadá, nebo od poloviny příštího roku. Pak určitě místo tady máme v kanceláři, ale je teda stop stav, no, teďko. A kdybyste nabírali, tak musí být ten člověk jako z Plzně nebo poblíž, aby jako mohl, nebo remotně může být i jakoby mimo město? To jsou takové hodně, hodně spekulativní věci. Za sebe já musím říct, že určitě by mohl být remote, ale zase na druhou stranu ne, úplně aby byl z druhé strany republiky, aby jsme ho tady třeba jednou za týden viděli. Takže tak rozumně. Jasně. Tak jo. Já ještě možná mám pozvánku, já bych vás chtěl pozvat na 27. až 29. listopadu na Data Festáček do Hradce Králové. Budu tam celý ty 3 dny, budeme tam sponzoři dat. Ukecali jsme jednoho klienta, že tam dá své účetnictví, tak jedna z těch soutěží bude, abyste našli někde nějaké podvody. Tak přijďte se podívat a určitě budu rád, vás tam uvidím a rád si s vámi popovídám. A rozhodně ta akce bude hodně zajímavá. Tam budeš taky vlastně. Já tam budu taky, no. Už jsi taky koupil stupenku. No jo. Tak jo, takže díky a ahoj. Ahoj. Ahoj.